Dámy a pánové, hezké odpoledne, já vás všechny vítám na jednání zastupitelstva města Kuřimi, na jednání, které jsme původně neplánovali, už hlavním důvodem zvolání je schválení žádosti o dotaci na dostavbu pavilonu na základní školy Kuřimanova od Vypata odbornými učetami. Takže děkuji, že jste přišli. I tak mohu konstatovat, že zastupitelstvo bylo svoláno řádně, že zápis z minula byl ověřen a zveřejněn. A dále konstatuji, že je nás dostatečný počet. Omluvil se pan Patrášek, pan Holman, paní Nalbová a pan Řekševičový. Nevím, jestli dorazí. Takže měl by dorazit. A omluvil se rovněž pan místostarosta Venček. Takže tolik omluvy. A dále mi dovolte ještě upozornit na to, že jednání zastupitelstva je snímáno a vysíláno přímým přenosem a dále po zpracování bude zveřejněn záznam způsobem umožňujícím dálkový přístup, čili na internetu. Tak, teď bychom měli přistoupit k dalším obvyklým bodům, tentokrát tedy bychom měli schválit program. Programu jsou čtyři body a bod různé, to budou různé upozornění na to, že jsme... Musíme schválit program. A jo, pardon, takže nejdřív, jasně, vidím, že přeskakují body, takže nejdřív musím schválit návrhovou komisi. Do návrhové komise je navržena paní Matějčková, pan Vlk, jiná návrhy předpokládá nebudou, tak prosím, pojďte hlasovat, kdo je pro. Paní Matějčkovou poprosím o stisknutí tlačítka. Výborně. A pana Krejčího taky. Já jsem se jenom. Takže jsme všichni, výborně. Dále volba ověřovatelů zápisu, navržená je paní Nadějová, paní Matulová. Předpokládám, že jiné návrhy nebudou. Prosím, pojďme hlasovat, kdo je pro tyto ověřovatele zápisu. Tak, všichni přítomní, děkuji. Konečně se dostáváme k programu, takže program má celkově šest bodů, upozorňuji ještě na to, že budou různé, nebo v bodě různé bude probrán materiál s výsledkem kontroly ministerstva vnitra na poskytování žádosti podle zákona 106. Tak tam se, jestli má někdo návrh na změnění programu, pokud ne, tak poprosím o hlasování, kdo je tedy pro, abychom se řídili navrženým programem. Poprosím ještě paní Matulovou o řádný stisk tlačítka, děkuji. Takže program byl schválen. Bod číslo 4 je vybudování odborných učeben na základní škole Jumbalova, takže myslím si, že o této záležitosti každý z vás informován, zabýváme se tím jako zastupitelstvo již delší dobu a konkrétně 24. listopadu roku 2022 jsme jako město podali žádost o poskytnutí dotace k projektu, který se nazývá celým jménem město Kuřim, základní škola Jungmannova, vybudování odborných učeben, čtvrtá etapa, třetí nadzemní patro. Ta žádost byla podána do integrovaného regionálního programu 112. výzvy s názvem základní školy a způsob hodnocení podaných projektů tady v tomto případě byl takový, že se seřazují podané žádosti v čase, jak byly podány. Naše žádost se pohybuje někde dál nad s tím místem, takže přestože jsme zatím nedostali žádné oficiální
vyrozumění lze předpokládat, že v této žádosti neuspějeme, a to ani v dalším časovém horizontu. Je tedy nutno přemýšlet, co dál, a další možnost, jak získat peníze na dostavbu, nám dává program IPI Brněnské aglomerace. Program Brněnská IPI Brněnská aglomerace rovněž známe, už jsme z něho několikrát čerpali a blíží se tedy uzávěrka pro podání nebo předkládání projektových záměrů právě na rozšíření odborných učeben brněnské metropolitní oblasti. A do toho titulu můžeme žádat nejenom na jednopatro, protože výše dotace je tady až, nebo výše uznatelných nákladů je až 70 milionů korun, výše dotace je 90% uznatelných nákladů, čili 63 milionů korun. Můžeme žádat po splnění několika základních předpokladů. Tím prvním předpokladem je, že může být předložen pouze jeden projekt na školu. To splňujeme, další program nebo další projekt nepřipravujeme. Projekt je uveden na seznamu strategických projektů schválené integrované strategie Brněnské metropolitní oblasti. Dobrý den, vítám pana Vyčeviče. Takže to rovněž splňujeme při projednávání tohoto programového období. Jsme počítali s tím, že bude potřeba získat peníze i na podobné záležitosti, čili obdobný projekt s tímto tématem byl předjednán, projednán a je ve schválené strategii. A dále tedy je důležité to, že nebudeme žádat v žádném jiném dotačním programu, což momentálně splněné, měli bychom tedy dnes nějakým způsobem napravit. Dále jsou tam v tomto programu nějaká jednoduchá, relativně bodová kritéria. Pokud bude žádostí více, než je možno financovat, dojde tedy k hodnocení podle těchto bodových kritérií. Prvním je aktuální počet zapsaných žáků. Tam můžeme dostat nejvýše 2 body a ty také dostáváme, protože je více než 500 zapsaných žáků. Dále můžeme získat body zase nejvýše 2 za počet nových budovaných odborných učeben a opět ty 2 body získáváme. To, co tedy momentálně musíme udělat, je zepšit nebo odstoupit respektive od dříve podané žádosti o dotaci ze 112. výzvy IROP a schválit podání žádosti do programu IT Brněnské aglomerace. A ještě bych měl dodat, že zatím nemáme nějaký přesnější rozpočet, nicméně náklady by neměly překročit 100 milionů korun, budou nižší. Znamená to, že tedy můžeme dostat maximálně 63 milionů korun, nebo měli bychom dostat. Do financování potom zbývá, dejme tomu, do 30 milionů korun. Možná ještě by pan Bartoš mohl doplnit, jaký je stav přípravy projektové podrobněji, kdybychom se mohli dopracovat k stavebnímu povolení a k realizaci. Dopoledne. Je to tak, že ten rozpočet je těsně před dopracováním a my, pokud budeme žádat o tu dotaci, tak musíme mít minimálně žádost o stavební povolení. Takže to si myslím, že splníme a stihneme. To dopracování předpokládám tak během měsíce. Děkuji a otevírám rozpravu k tomuto bodu, prosím vaše dotazy. Pokud nejsou, navrhuji, abychom hlasovali o obou usneseních současně. První z nich odstoupíme od žádosti, když podané, a druhý tedy udělíme souhlas s podáním žádosti nové do jiného dotačního titulu.
Jestli ani k tomuto nejsou žádné námitky, pojďme tady hlasovat. Návrhy na usnesení v tom případě budou vyznít. Zastupitelstvo města souhlasí s odstoupením od žádosti o dotaci ze 112. výzvy IROP základní školy 5C41PR. A druhá, zastupitelstvo města souhlasí s podáním žádosti o dotaci na financování akce a financováním akce v požadovaném rozsahu do výzvy pro základní školy na projekt město Kuřim, základní škola Vymanova, vybudování odborných učebních portálů TAPA. Kdo je pro tato usnesení? Všichni přítomní, děkuji. Dalším bodem je zápis nebo jednání sportovního výboru, takže já poprosím předsedu výboru pana radního Macka o představení materiálu. Děkuji za slovo. Sportovní výbor se sešel 17.4. v plném počtu všech sedmi členů výboru a zabýval se především přípravou akce předávání sport odměn nebo cen sportovce města Kuřiny, které se uskuteční 25. května o 18 hodin v kulturním domě, kam bych všechny rád pozval. A zároveň se sportovní výbor zabýval návrhy na jednotlivé nominace do těch osmi kategorií, které máme vypsané v rámci pravidel. Asi můžu zmínit, že se nám sešlo víc než 30 návrhů, což je poměrně velký počet, což je dobře. Bylo tam zastoupeno poměrně mnoho různých sportovních odvětví, což jsme taky kvitovali jako velmi dobré, protože to znamená, že o tu anketu je velký zájem a že se do ní zapojilo poměrně široké sportovní prostředí a hodně sportovních klubů a spolků. A my jsme v rámci sportovního výboru procházeli ty jednotlivé návrhy, proměňovali jednotlivé nominace a vybírali vítěze v jednotlivých kategoriích. Záměrně nebudu jmenovat ani odtajňovat to, co nám přišlo za ty návrhy. Kdo by zastupitelů chtěl, mám to tady pak nahlédnutí, ale vzhledem k tomu, že bychom rádi, aby ti jednotliví vítězové byli třeba překvapeni až do posledních chvíl, tak to nechávám takto v anonymitě. Nicméně bude to potom zřejmě přílohou zápisu sportovního výboru, až už bude možno informace odtajnit. To je všechno. Dobře, děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se někdo nehlásí, není-li návrh na usnesení, tak pojďme hlasovat. Návrh na usnesení zní zastupitelstvo města bere na vědomí. Je to tak? Ano, bere na vědomí zápis z jednání výboru sportovního zastupitelstva města ze dne 17. dubna 2023. Kdo je pro? Tady máme tedy na stůl dodaný materiál, který se zabývá výsledkem kontroly ministerstva vnitra na vyřizování žádostí podle informačního zákona, čili zákona 106/1999 sbírky. Abych to uvedl do nějakého kontextu, za poslední dva roky velice narostl počet žádostí podle zákona 106 o informace. Za rok 2022 to bylo celkově 73 žádostí. Máme zde napsáno, kdy byly nejčastější žadatelé. Dále v letošním roce za první čtvrtletí, dá se říct, to je 58 žádostí. Já musím říct, že bohužel se evidentně staly v tomto případě žádosti podle informačního zákona takovou
nechci říct módou, ale prostě způsobem nebo prostředkem pro zatěžování státní správy, zatěžování aparátů řednického města. Pokud byste pak někdy měli, já jenom se seznámit blíže s tím, co pomáhá dobře, tak byste s tím asi souhlasili. Takže uvidíme, v jakém číslu se dopracujeme na letošním roce. Zatím je to tedy 58 žádostí, tímhletím tempem by jich bylo rok přes 200. Ta ministerská kontrola nepřišla jen tak sama od sebe. Je to výsledkem podání jednoho ze žadatelů o informace na ministerstvo vnitra. Žadatel, kterého nebudu jmenovat, nebyl spokojen s vyřízením své žádosti a ministerstvo vnitra, který zahájil a dokončil kontrolu, vybralo určitý počet žádostí, které jsou tady v příloze, ověřilo je a hledalo několik pochybení. Prvním pochybením je, že jsme porušili paragraf 6 odstavce 1 informačního zákona. Jinými slovy jsme odpověděli žadateli pozdě po stanovené odmítnění lhůtě. Dále jsme porušili paragraf 5 odstavce 3, odpověď až po uplynutí zákonné lhůty. A v dalším případě nebyly zveřejněny elektronicky poskytnuté informace způsobem umožňujícím dálkový přístup, to již bylo napraveno. Dá se říct tedy, že na informace nebo žádosti o informace odpovídáme, ne vždy je spokojen ten, kdo žádá s výsledkem, protože často jsou to žádosti, které nenaplňují dikci zákona a ducha zákona, vyžadují informace, které nemáme, nejsme schopni poskytnout, vyžadují informace, které nejsou informacemi, ale jsou to otázky nebo dotazy spíše spekulativní a chtějí po nás odpovědi, na které jsou spíše názorem než skutečnou informací a tak dále, a tak dále. Ještě jednou opakuji, že je to čím dál tím obtížnější agenda a musím ještě také dodat, že je to agenda velmi zatěžující, protože kromě toho, že každá ta žádost musí být nějakým způsobem administrována, posouzená, předána odpovědnému úředníkovi, který musí zpracovat odpověď, všechny odpovědi musí být zveřejněny elektronicky, musí být ta odpověď zpracována, podepsána, odeslána. Dále při nespokojenosti kazatelů to velmi často odvolání k Jihomoravskému krajskému úřadu, kde to zase vyžaduje součinnost ze strany města, přípravu spisu, odeslání spisu, zabývání se výsledkem odvolání a tak dále. A tak dále. Takže já musím říct, že pokud neupřednostníme odpovědi na tyto dotazy před vším ostatním, tak bude i nadále zřejmě docházet k tomu, že nebudeme schopni odpovídat ve všech případech v dané zákonu, v dané lhůtě. Z mé strany je to asi vše. Jedním z těch výsledku kontrolu, respektive tedy to, co nám nařídilo ministerstvo vnitra, je veřejné projednání na zastupitelstvu města a následné veřejné výsledku projednávání. Takže kdybychom měli vzít na vědomí výsledky kontroly a schválit se nebo vzít na vědomí návrh opatření k nápravě, opatření k nápravě spočívají především v tom, že budou ještě jednou odpovědným úředníkům zopakovány náležitosti zákona, především lhůty a to, že budou více kontrolovány. Mé stránce. Prosím, vaše dotazy. Já
se chtěl zeptat, tam není nějaká možnost odpovědět, jak se říká, nějakou, aspoň částečně, aby jsme to tu lhutu. Jsou ty otázky tak, jako když to řeknu, nezodpovědelně detailní, nebo použít nějakou větu ze zákona s nějakým paragrafem, že se na výsledky, aby jsme se nedostali do sklozu časového. To se ptám, jestli tam nějaká možnost, je, když přijde nějaká, no, tak odpovědět, jako kdyby otázkou. Já tomu do toho úplně nerozumím, nicméně je to tak, že my jsme schopni odpovídat pouze na dotazy faktické, dotazy, které směřují k nějakým konkrétním záležitostem a podobně. Když se to pokusím přiblížit, tak my jsme schopni odpovědět na dotaz, dejme tomu, chci vědět datum, kdy byl ta a ta věc zveřejněna na úřední desce, v jakém rozsahu, s jakými přílohami. Na to jsme schopni odpovědět. Ale nejsme schopni odpovědět třeba na dotaz, myslíte si, že rekonstrukce ulice Legionářská byla povedena? Na tohle nejsme schopni odpovědět. Takže my musíme vystavit nebo tu odpověď vypracovat, musíme tu žádost odmítnout z toho a toho důvodu, aby to bylo přezkoumatelné, odeslat žadateli, žadatel se může domáhat nápravy u krajského úřadu, pokud není spokojený rozhodnutím krajského úřadu, tak i u soudu následně. Paní tajemnice, to ještě chce doplnit? Jde o to, že v případě, že z jakéhokoliv důvodu tu informaci neposkytujeme, buď je to mimo režim zákona, nebo že prostě nemáme, nebo je to vyloučené z toho zákona, že musíme vydávat správně rozhodnutí, což je zase už rok, prostě klasický rozhodnutí, má to nějaké náležitosti, klasickým správním řízení je na minimálně 30 dní a dá se snadno prodloužit z zákona na 60 a je lhůta 15. Takže jako my se snažíme, fakt se snažíme to dělat všechno velmi tak, ale někdy fakt to zprostotá na tom, že ještě žadatel samozřejmě to ví, takže oni tu žádost pošlou v pátek 11 večer. Takže hlavně lhůty nám utečou jenom, že víkend, než se vůbec seznámíme s tím, že něco přišlo a když je tam třeba 15 dní nebo respektive 7 dní na přeposlání, třeba na předání krajskému úřadu, kterým zase musíme napsat vyjádření, vyjádřit se ke všem bodům toho odvolání, nebo respektive stížnosti. Tak ne, vždycky se to stíhne, ale okolí tam jsou, když si to přečtete, tak to je nějaké pochybení, nebo že jsme to nestihli třeba odhadný. Takže není to, že by to tady půl roku leželo, ale prostě... Některé dotazy směřují třeba k citlivým osobním údajům. No. Ty také nelze jen tak odpovědět. Měl by se provádět tzv. Test proporcionality, čili zda převažuje právo na informaci nebo zda převažuje právo na ochranu osobnosti, což znamená to, že si musí dodat argumenty na jednu a druhou stranu, porovnat je, dát jim nějakou váhu. I tohle se třeba kontroluje v těch odpovědích. Strávili jsme tím tady hezkých pár hodin už několikrát. Opravdu to není takové jednoduché. Nevím, co bych k tomu dodal. Děkuji. Já bych jenom dotaz k tomu, vlastně, jak se evidují ty dotazy, ty žádosti na poskytnutí informací. Je to nějaký systém, nebo se to jenom zaznamená o tom termínu? Zachází se s tím tady jako s každou jinou úřední korespondenci, to znamená bez ohledu na formu, kterou jsou podány, může to být datovou schránkou, poštou písemně, může to být e-mailem se zaručeným podpisem, může to být e-mailem prostým dokumentem, tak se žádost zaeviduje, je zapsána v došlé poště, je zapsána v informačním systému VINIS, dostane to přidělení nebo přidělené to dostane na pracovnice sekretariátu starosty, tak to zpracuje tu žádost, předá ji k vyřízení tomu, komu patří, následně od něho převezme odpověď, kterou většinou formálně podepíše tajemnice nebo já a má potom ta úkol také věřit odeslání. Takže je to úplně stejný proces evidence a vyřízení jako všech ostatních podniků. Já bych ještě to doplnila,
máme ještě extra evidenci, kde opravdu máme prostě sešit, kde si píšeme jenom 106, sami do sebe, aby jsme se tomu orientovali, její číslo je si ještě zvlášť a kde si zaznamenáme přesně, že má odpověď od její 7. dubna, takže ta kolegyně to i ví, ale tam se pak stane, že prostě tam jeden, dva, dny. Jo, mě jenom tady vlastně k tomu to opatření, že poučí zaměstnance, takže jestli jenom to, že poučíme, že by to mělo být, tak jestli jim třeba jde dát nějaký nástroj, který jim bude červeně svítit, že to je v nepořádku, že tady se blíží termín. To si myslím, že kompetenci jednotlivých vedoucích odborů, aby si tohle to zřídili, budou správně ještě jednou opakuji, že předpokládám, že jestliže někdo má připravit třeba podklady na podání žádosti o dotaci nebo stavebního povolení a proti tomu stojí včasná odpověď na žádost, tak asi budeme tlačit na to, aby upřednostnil to první. Já rozumím. Jestli musím říct, že v tom těch odpovědích jako nejsme zdaleka sami a je to úplně běžná záležitost, včetně daleko dalšího vnitř, včetně třeba kraje, který nás kontroluje, ale sám to vnitř nevěděl. Pokud není všechno hlasováno, ale na usnesení zní, jestli by bylo spojeno s tabere na výrobní výsledky kontroly samostatné působnosti na úseku poskytování informací o města Tuřin a opatření z nápravy. Kdo je pro? Děkuji. Teď jsme tedy v bodě různé, poprosím, co má do různého, jestli se chcete ještě rozmyslet, tak já mám tady pozvánku na uctění památky obětí druhé světové války. Letos mimořádně je to již 5. května v pátek, nikoli až tak, jak bývá zvykem 8. května, v tomhle případě v pondělí, čili 5. května v pátek v 11 hodin je sraz u pomníku obětem války na náměstí 1. května a 11.30 následně u památníku osvoboditelů na náměstí osvobození a poté, tak jak je zvykem, položí představitelé města Štětice k pomníkům pana Jiváčka a dalších odbojářů či a popravených občanů Kuřivy. Takže to zvání všichni zastupitelé a samozřejmě všichni občané města. Tak další, prosím, do bodu zde pan Kotek. Vážené dámy a pánové, já bych vás rád pozval na pěknou akci Den rodin, kterou pořádá skupina lidí kolem pana Pavla Sádlíka. Akce se uskuteční v neděli 21. května od 14 hodin na zámku a v okolí kostela. Je to akce určená především pro děti a jejich rodiče. Budou tam hudební a divadelní představení, malování na obličeji, skákací hrad a spousta dalších atrakcí. Takže přijďte se svými dětmi nebo vnoučaty podívat. Děkuji za pozornost. Já děkuji panu Podkovi. Když jsme v těch pozvánkách, tak už to si dovolím pozvat na tradiční čerovky z hasiči. Po pauze budou opět letos posledního dubna, což je neděle, se na hřišti základní školy Komenského a začátek je v 14 hodin, napletuji se na 14 hodin. Program pro děti, různé soutěže a podobně a pak i program pro dospělé samozřejmě. Táborátem opékání. Vacek? Tak když už jsme u těch pozvánek, tak já to zopakuju ještě jednou, využiju té příležitosti. Chtěl bych nejenom zastupitele, ale všechny zástupce sportovních klubů a sportovní veřejnosti pozvat na slavnostní vyhlášení ankety Sportovec města Kuřimy za rok 22, která se uskuteční 25. května od 18 hodin v Kuřimském kulturním domě. Moderovat celou akci by měl Petr Švancara, takže si myslím, že o zábavu bude postará. Děkuji. Další, kdo různého.
Pokud není, tak poprosím návrhovou komisi o přečtení přijatých usnesení. Tak návrh usnesení číslo, materiál číslo 1, návrhová komise Matějčková Milan Vlk, materiál číslo 2, ověřovatelé zápisu Sandra Maďová a Markéta Matková, materiál číslo 3, schválení programu jednání byl schválen, materiál číslo 4 byl schválen a souhlasí s odstoupením od žádosti o dotaci 112. výzvy ROP základní školy. Materiál číslo 4 zastupitelstvo souhlasí s podáním žádosti o dotaci o financování akce do výzvy pro základní školy město Kuřim a tak dále. Vybudování odborných klíčeven, čtvrtá etapa schváleno a materiál 5 bere na vědomí zápis jednání výboru sportovního zastupitelstva města schváleno. A teď bych se zeptal, jestli do různého dat taky, že bereme teda na vědomí tu kontrolu. Jako materiál, nebo do různé. Do různé, abychom mohli to sformulovat. Jo. Bere na vědomí a výsledky kontroly samostatné působnosti na úseku poskytování informací ze města Kuřim a návrh opatření k nápravě. A tento našla. Děkuji. Máme něco k čemu usnesení? Ještě Ivo Špirka bude mít asi usnesení jednu pozvánku. Jednu pozvánku 14.15. se tady Kuřim na stadionu uskuteční Pareokap, to je neoficiální mistrovství České republiky klubů v kategorii 12. Takže sportu fandící zájemci budou přijít a budou zaspovat opravdu náležnické kluby z ligových týmů. Marta Praha, Rukla Praha, Slovácko, Olomouc, takže myslím si, že je opravdu kvalitní sportovní zážitek. Děkuji. Pokud někdo nemá nic dalšího, takže děkuji vám, že jste přišli na dnešní jednání zastupitelstva a tím toho oficiálně končím, přeji hezký zbytek dnešního dne. Uvidíme se 23. května. Takže hezký den.